Jdete na otevřené sklepy 23.5., protože nejlepší vzorek, co tady ochutnáte, je hibernál. Kdo nesouhlasí? Není špatný a já vám z nejlepšího naliju rolandské modré, mladé. U nás ve sklepě si určitě pochutnáte na Grand Cuvée, což je výběr bílých vín z našeho vinohradu, a Pinot Noir, neboli Burgunda modrá. To je výkvět našeho sklepa. Se chtěli napít dobrého vína, tak náš letošní luxusní Sylván zelený a hibernál jsou dvě vína, za kterým asi stojím plnýma nohama. Takže klidně dojděte. No, to by měla spíš říct žena, protože to nejlepší se asi ztrácí u ní teda, no. Co to máme, Merlot? Tak, Merlot, juhu! Všechny jsou dobré. Výborné. Ne dobré, výborné. Takže všichni půjdeme k vám na výborné víno. Jasné, už se budu těšit. Na co se můžou lidi těšit u tebe, Lojzo? Na co je nalákáš? Nějaký závěrečný taháček. Ať dojdu. Pepi, vypadá to, že tomu rozumíme.